To radne lepí, jo. To ma zabije. To moc nelepí, to má... To je Máš to úplně už na hajt. mě? Náraz, jeden druhému, ne? No a kukni, jak mi to lepí, že nelepí. Oh my god. No, dajte si to. Žurku jde. Ty. Tempo. Jde Žurek, už to tam má. Stalo sa ti něco? Hej, ja to nemám to nakrýva. Vypadáš jak ten policajt ze San Andreas. Poďte k sebe ešte. On nemá peru. On nemá vrchnú peru. Kukne, ani ty máš vrchnú peru. Ani ty. Vypadá úplne jak iný človek. Poďte k sebe. Jaký si, ty chlapec. Společné foto. Chlapče, ale ty vypadáš, že ty... Ty keď vypadáš, ty zobíči sú tie, mami. Ty zále to hlúba. Hej, ja. Jak to, áno, ty to. Uvá, to budem striehať.